Docela nedávno mi konečně diagnostikovali ADHD. Pak jsem vlastně jednu chvíli už přišla vlastně na to, že se furt snažím jakoby někam jako hnát. Já jsem se nikdy právě nepřipadala jako člověk orientovaný na výkony. Je to jako kdybych si vždycky dala drogy před spaním a přitom si je nedávám. Joy of missing out, to mám teď mnohem častěji. Plavání s delfínama, to je na bucket listu? To jo, to tam pořád mám. Upřímně řečeno jsem nad tím takhle nepřemýšlela. Já jsem Michal a tohle je můj mashup a mými dnešními hosty jsou spisovatelka, bývalá novinářka, autorka podcastu Markéta Lukášková. Ahoj, dobrý večer. Ahoj, dobrý večer. A cestovatelka, dobrodružka Lucie Kutrová, holka s bucketlistem. Ahoj, dobrý večer. A vítám také diváky tady v divadle Not. Hezký dobrý večer. Lucie, ty popisuješ v tom svém příběhu a v mnohem rozhovorech, jak si po svých 20. narozeninách změnila svůj život a začala si psát bucket list. Oni možná úplně ne všichni to znali nebo znají nebo slyšeli, ale zajímá mě, co se stalo tak velkého a přelomového, že došlo u tebe v jednom okamžiku k takovému zásadnímu životnímu zlomu? Páty. Jsem si řekla, že už stačilo, že už bych měla dospět a měla bych se svým životem něco dělat, tak jsem si začala psát bucket list. A to bylo takhle jako jednoduché, nebo tam byla nějaká silná motivace a muselo se to nějak vlastně naplnit, než se rozhodla takhle svůj život úplně totálně změnit? Ne, prostě jsem se viděla v zrcadle, bylo to hrozný, já jsem chodila v jednom kuse jenom na party, nic jiného jsem nedělala a říkala jsem si, jak by se asi tvářila babička, kdyby to viděla, a řekla jsem si, že s tím prostě něco musím udělat. Markéto, ty jsi měla taky nějaký takový jako zásadní zlom a zásadní okamžik, kdy se ti život převrátil vzhůru nohama? Já myslím, že jo, to bylo ve chvíli, kdy jsem si řekla, že už nebudu chodit do práce, která mě nebaví. Tak jsem prostě přestala. A to byla novinařina? Dá se říct, no, že když potom jsem dostala možnost napsat první knížku a zjistila jsem, že si můžu psát to, co mě baví, tak jsem si řekla, že se chci věnovat tomu a už nechci být součástí redakce a psát to, co mi někdo zadá. Co takováhle změna vyžaduje? Je to odvaha, šílenství nebo prostě touha po změně a nežít v nějakých škatulkách? Jak byste to popsali, Markéto? Asi já nevím, jak moc můžu mluvit prostě. No, můžeš a pak YouTube algoritmy prostě tohle video zahrabou do hlubin internetu. Jo, určitá dávka takového toho mám v pičismu. Prostě jsem si řekla, že buď to vyjde, nebo ne, a rozhodně je to to nejhorší, co se může stát, že to nevyjde, což mi přišlo jako docela přijatelný riziko. A myslím si, že to chce taky mít takový to odhodlání právě, jako, já nevím, jak to řekla, být naštvaný na to, že mám fungovat v nějakým daným systému, ze kterého údajně jako se nedá vystoupit. Protože si myslím, že když člověk jako nahlídne za tady tohleto, tak zjistí, že to jde docela snadno, že nám je tak jako vtloukaný, že prostě musíme chodit do práce každý den od do a měli bychom to dělat tak, a měli bychom vystudovat vysokou školu, tak uvědomit si, že to tak jako nemusí vůbec být a když to mě nevyhovuje, tak to můžu mít jinak. Lucie, ty bys to popsala jak? Tady odhodlání k takové životní změně. A tak u mě to zase nebylo taková jako prostě velká jako změna. Já jsem v těch 20 normálně chodila na vysokou školu, že jo. Chodili jsme na party s holkama nakupovat. Měla jsem úplně jako jinačí hodnoty a chtěla jsem si vyzkoušet něco jiného. Viděla jsem na internetu, že si lidi plní sny, že mají prostě úžasné zážitky. A můj největší zážitek byl, že chodíme na ty party a že občas je nějaká party v nějakým jako tématu, třeba Moulin Rouge, tak jsme se oblíkli jako dobově. A jako ty dámy z toho baru pařížského. A to byly jako moje největší zážitky. A já, když jsem potom viděla ty lidi na tom YouTube, na tom Instagramu, jak jsou všichni, jak si plnějí nějaký věci, tak jsem si říkala, jo, já to chci jako zažít taky. Jenomže já byla flákač, já neuměla anglicky, tak jsem si říkala, OK, naučím se anglicky, zaběhnu půlmaraton a pojedu do Austrálie. To byly moje tři první takové jako věci, co jsem měla na tom bucket listu. A vlastně jsem si jenom řekla, že si zatím půjdu. Začala jsem šetřit, měla jsem 4 brigády, furt jsem jenom makala, všechno, co jsem si vydělala, jsem ušetřila. Pak jsem do té Austrálie nakonec odjela, žila jsem tam rok, uklízela jsem tam pokoje, umývala jsem nádobí, spalený ruce od rána do večera a říkala jsem si, že to je přesně to, co chci dělat. Já měla ty zážitky, já konečně měla něco, o čem jsem jako mohla povídat. Mojí babičce, když bych řekla, že jsem šla oblečená jak
babička by z toho úplně nadšená nebyla, ale když se mi vyprávěla, co všechno zažívám v té Austrálii, babička byla nadšená, takže asi jako, já si myslím, že přesně jak tady už zaznělo, nebát se toho, prostě to zkusit, co horšího se stane, prostě buď to nevyjde, nebo co, nic, no tak se vrátíš zpátky k tomu, co sdělal. No a byly na té vaší cestě okamžiky, kdy jste si říkali, jako jsem fakt udělala blbě, lituju toho, nebo pro lítost není prostor, Markéto? To myslím, že se mi ani jako nestalo. Já jsem vlastně od doby, co jsem přestala fungovat někde, kde mě to nebavilo a nenaplňovalo, tak se mi vlastně hrozně ulevilo. Takže naopak už neexistovala možnost se do toho vrátit zpátky za žádnou cenu. Jakože jsem si říkala, vždycky to nějak půjde, ale rozhodně si to budu dělat po svým. Takže rozhodně nepřišel moment, že bych toho litovala, a tak samozřejmě, že jako nikdy to není úplně hezká cesta a člověk hlavně spíš jako narazí na nějaký lidi, který třeba mu to trošku jako zkomplikujou, ale jako já sama o sobě jsem nikdy jako se nechtěla vracet. Říká se, že úspěšní lidé musí projít několika slepýma cestama, než najdou tu správnou. A že vlastně potřeba si ty slepé cesty prošlápnout. Jaké jsou vaše slepé cesty, Markéto? No, moje první slepá cesta byla na vysokou školu, na žurnalistiku. Studoval jsi žurnalistiku? Politologii. V pořádku. Prošel jsem. Dobrý. Ne, prostě já jsem, mě bavilo psaní a tohle mi přišlo jako dobrá příležitost je teda se v tom psaní nějak zlepšit anebo se tím potom živit. A nevím, proč jsem si vybrala zrovna žurnalistiku, jako ne, že bych od malička chtěla být novinář, ale tak mi to v tu chvíli přišlo fajn. Ale pak jsem zjistila, že to prostě není ten obor, který mi něco jako dává vyloženě a už vůbec mě to nezlepšuje v psaní. Takže to byla první slepá cesta. Druhá slepá cesta potom byla ta práce třeba i v korporátu, to taky nebylo vůbec pro mě. Přemýšlím, pak možná nějaký vztahy byly slepá cesta, ale přesně jako člověk si tam musí dojít, že jo, aby se vrátil na tu křižovatku a šel jinudy rozhodně. Lucie, tvoje slepé cesty? Moje slepá cesta byla jít na vysokou školu, akorát, že já jsem studovala ekonomii a celý život si vyčítám, že jsem nešla studovat tu žurnalistiku. A všechny moje vztahy jsou slepá cesta, takže a jiný asi ne. Kolik položek má teďka bucket list? Počítáš to ještě? Jako, já si ho pořád jako ještě píšu, mám tam, nevím, asi 200 věcí, ale já se přiznám, že mě se, jako, já si to pořád jako držím, jo, i na tom Instagramu se jmenuji jako holka s bucket listem Luce, ale já jsem si ten bucket list začala fakt psát, když mi bylo 20, jo, což už je před 10 let. Ano, pár let, přesně tak. No, to nebudu ani komentovat, ale já už vlastně na začátku to bylo něco, protože jsem nedělala nic. Mě prostě ten život zase tak moc jako nebavil tenkrát. A ten bucket list byl takovej začátek toho, pojď něco dělat, pojď něco podniknout, začni si to jakoby psát. A teď po těch vlastně 10 letech, já ho pořád jakoby mám, já si ho občas otevřu, projedu si ty věci, občas si některé věci odškrtnu prostě, že si říkám, wow, tady tohle to už jsem si splnila. A občas něco připíšu, když potkávám nějaký zajímavý lidi, nebo na přednáškách chodí lidi za mnou a vyprávějí mi o svých zážitcích, tak si tam vždycky něco zajímavého připíšu, ale už to nemám jako takový, že bych vyloženě chodila jako na ten bucket list a chtěla si o víkendu jít něco splnit. Ale přece jenom je to tvůj brand, máš to na Instagramu, jo, na webu, vlastně to byla i ta tvoje image v těch prvních letech, holka s bucket listem, ale už to není teda ten hlavní motivátor dneska, chápu to správně, nebo motivace jít něco dělat, to už není bucket list. No, tak už jsem dospělá, že jo, tak už jako musím pracovat, vydělávat na hypotéku a takhle, tak už to není takový, jako že... Ale může být položka na bucket listu splatit hypotéku. To je jako... Jo, tak to tam mám, no. To bude za nějakých x desítek let, to bude možná odškrtnuto. Jo, já si myslím, že to budou splácet jednou moje štěňata. Já nevím, fakt kdo jiný. Markéto, ty jsi měla nebo máš něco takového jako bucket list nebo seznam přání, seznam úkolů? No, akorát, že to mám na každý den. Každý den je taková moje výzva splnit položky z bucket listu. Protože já už jsem o tom mluvila, tak určitě někdo to tady už slyšel, že docela nedávno mi konečně diagnostikovali ADHD. A to je takový to, že dostaneš najednou třeba návod k použití sám k sobě, který si do té doby neměl. Takže pro mě opravdu jako odškrtnout si každý den aspoň třeba 2 položky z toho, co jsem si naplánovala, že udělám jako velký úspěch. Takže mám takovej každodenní bucket list a jsou to potom docela jako... pro mě velký úspěch, když to udělám, no.
Tak jestli mám nějaký jako takový větší sny, třeba teď jsem si vymyslela, že bych chtěla jednou jet Orient Expressem, ale je to tak strašně drahý, že se na to možná vykašlu. Fakt jo, kolik to stojí? Mám pocit, že jenom jedna noc třeba z Prahy do Paříže snad, tyjo, bych nekecala, buď je to 125 tisíc, anebo ještě dvakrát tolik, teď se nejsem úplně jistá. Myslím, že to je, něco přes 100 tisíc, jenom prostě jedna noc. Mě zajímá tady názor diváku. Prosím vás, co byste si napsali na svůj bucket list, kdybyste měli bucket list? Co by tam bylo? Plavání s delfínama. Plavání s delfínama? To je na bucket listu? To jo, bylo? To tam pořád mám. A to je neodškrtnuto? No to ještě neodškrtnuto, no. Plaval tady někdo s delfínama? Jaké to bylo? Super to bylo. Vydá. Co vy byste si napsal na bucket list? Mám tam asi napsáno procestovat celý svět, tak to se bude těžko odškrtávat. No, a tak třeba se vám to někdy povede, to nemáš na bucket listu. Ne, celý to mám svět. Rozepsaný na těch 121 položek všechno. Co váš bucket list, co by bylo na bucket listu? Focení ledních medvědů. Focení ledních medvědů? To tam nemám. Fotil tady někdo lední medvědy? Nikdo? V zoo? Za to se nepočítá, ne? Ještě vás se zeptám na bucket list? Dostavit dům. Stavět dům, tak to je podobně to je můj s tou přítel, hypotékou. Tak v pořádku. Dobrý večer. Co nám prozradíte na Markétu, pane příteli? To, že se na začátku polilé, je úplně standardní věc. Jako to, kdyby se nestalo, tak bych se bál, že ji vyměnil. Výborně, to jenom pro diváky podcastu. Ještě před natáčením se Markéta polila, tak teď to její přítel prásknul, není to na mě. Má tady ještě někdo nějakou věc, kterou by si chtěl napsat na bucket list? A chtěl by se s náma podělit o to? Ne? Žádná šílená věc, nic vás nenapadá, nechtěli byste? Vy? Ne? Já bych si chtěl někdy zahrát kompars v nějaké bondovce. To je můj bucket list, ale taky nevím, jestli se mi to splní. Nikdy nevíš. Já není doufám. To, já to jsem... nízko, jenom kompars? No. Ano, ale samozřejmě zase si říkám, že ty cíle by možná měly být jako realistické. Já jsem dokonce psal producentům a oni mi odepsali, že si můj mail nikdo nepřečte a že jim takových mailů chodí spousta, takže jsem byl uražen. Ale hold, je asi důležité snít. Je pro vás důležité snít? Markéto? Myslím si, že i obrazně řečeno i doslova, protože jako moje sny, ty, které se mi zdají v noci, jsou velmi, velmi, jako, jak to říct, je to, jak kdybych si vždycky dala drogy před spaním a přitom si je nedávám, takže to mě jako hodně baví potom nad tím třeba půl dne přemýšlet, protože to jsou fakt výjevy, jak z nějakého sci-fi filmu hřízlýho nějakým Wesem Andersonem a tak. A jako snění takový obrazný je, já myslím, že takový ten daydreaming je v podstatě zhruba tak 60% mojí existence, takže já jsem často jako někde ve své hlavě nebo tak jako odzoomovaná od toho, kde zrovna jsem, což právě často úplně netěší moje blízké, kteří na mě třeba mluví a něco po mně chtějí nebo jako chtějí odpověď. A... Zeptáme se přítele, potvrzujete? Jo, jo, jo. Lucie, ty? Je důležité snít? Je to pro tebe důležité? Já si bez toho vůbec nedovedu představit, jako bejt. Já mám pocit, že takový je fakt jako celý můj život. Já jezdím docela často autem, jak jezdím po celé republice a mám přednášky, tak já vlastně 4 hodiny, takhle, dřív jsem jezdila 4 hodiny, Praha-Ostrava, teď většinou tak 7, 8, 9 hodin na D1. A já si vždycky prostě představuju ty věci, po kterých jako toužím, který bych jako chtěla a vždycky si to prostě v hlavě tak nějak jako vybavuju a vždycky jsem to dělala. A potom najednou, když už v tom jako jsem, že se mi něco takového jako plní, tak já mám pocit, že už jsem to jako jednou zažila, jak jsem prostě jela v tom autě a vždycky, když tady ta chvíle jako přijde, tak si přesně řeknu, jo, já jsem si jako něco vysnila a ono se mi to prostě splnilo po čase. Já když jsem si, já nevím, kolik mi bylo, třeba asi 22 mi bylo, když jsem si připsala na bucket list pacifickou hřebenovku a v životě by mě nenapadlo, já jsem ani nechodila nahoru. Jo, prostě já jsem nechápala, proč někdo jde nahoru a pak dolů prostě. Jo, vůbec, proč někdo jde nahoru, aby pak šel dolů, jakože jaký to má smysl. Ale viděla jsem pacifickou hřebenovku, že jo, mluvilo se o tom, jedna knížka, super, úžasný, hele, říkala jsem si, připíšu, kdyby náhodou něco. A pak jsem stála na těch mexických hranicích, když jsem vyrážela na tu pacifickou hřebenovku, bylo přede mnou 4300 kilometrů a já jsem si říkala, wow, tohle je prostě něco, co jsem si jenom jako vysnila ve své hlavě a ono se to teď jako děje. Takže já kdybych tady tenhle ten hnací motor asi neměla ve svém životě, tak já nevím, abych asi byla smutná, si myslím trochu. Markéto, ty jsi zmínila to ADHD, dokážeš někdy vypnout? Ne. Nemyslet na nic? Ne, to nejde.
pořád ti šrotuje hlava, máš potřebu jako někde být, něco dělat, něco zažívat. Ano, ale je pravda, že jsem teďka narazila na jednu techniku, která člověka dokáže přimět jako v uvozovkách nemyslet na nic. A to je, když jakoby zadáte svojí hlavě, aby myslela na to, na co bude myslet příště. Ve chvíli, kdy si jako dáte tuhle tu otázku, nebo se nad tím zkusíte zamyslet, tak se najednou úplně vypnete. Super se zaseknete. Jakože, na co budu myslet za chvíli? A totální prázdno. To je jediný způsob, na který jsem jako přišla a nic jiného nefunguje. A ještě jenom občas teda, takže ne. Ale je pravda, že to funguje dobře v rozhovorech, že když člověk se zamyslí dopředu nad příští otázkou, tak ho to totálně vypne a nepamatuje si. Takže to je vlastně dobré doporučení. Mm-hmm. Lucie, ty dokážeš vypnout? Já mám teda to ADHD podle mě jako taky. Nemám to úplně diagnostikovaný, to se pak musím zeptat, jak je to, protože já si myslím, že to je... To se klidně zeptej, to se klidně zeptejte, jestli to Markétě nevadí. A prosím tě, necháváš třeba klíče v autě, když odejdeš? A já třeba jdu, já jsem třeba teďkom šla na Lysou horu a u nás v Ostravě, v Beskydech, sešla jsem z té hory a asi 10 minut jsem hledala klíče v batohu a nemohla jsem ty klíče najít. A moji kamarádi říkali, že to je typický, protože to se ti děje vždycky. A já jsem je prostě nenašla, tak jsem si říkala, že jsem je ztratila a pak jsem šla teda zkusit otevřít a mě po 6 hodinách v tom autě pořád hrálo rádio. Takže stává se ti to? Jo, já jsem tuhle nechala v obě okýnka otevřený, nebo takový to, že hledám. Včera jsem zrovna strašně dlouho hledala pásek a pak jsem zjistila, že mám na sobě a... Mm-hmm. A jo. Tak, jako jo, to je úplně normální. Dost často telefonuju s mamkou a hledám telefon, než odejdu někam, třeba 10 minut a to se mi jako stává. Takže, ale vypnout umím a teda to s tou technikou. Já třeba nemůžu spát večer. Já totiž, když si jdu jako lehnout, tak já přemýšlím nad všema věcma, co mám dělat a jediné, co mě dokáže uspat je, že se zeptám sama sebe, jakou barvu má moje myšlenka. Já si většinou pak usnu. Představuju, co si druhý den vemu na sebe a to mě uspí. To jsou zajímavé techniky. Jinak to diagnostikuje psychiatr, mám když tak kontakt. Já mám svýho, jo, tak normálně, jako já jsem za ní musela přijít a říct, myslím si, že mám tohle a tohle. A ona mi pak dala nějaký diagnostický test a na základě toho vyhodnotila, že opravdu ano. A pomohlo ti to? Pomohlo ti ta diagnóza? Právě, že jo. Že, a ona mi to i říkala, že u asi 70% lidí je vlastně největším lékem ta diagnóza. Protože člověku se hrozně uleví, když jako najednou ví, že spousta věcí, které v životě dělá nebo které se mu dějou, tak není jsou úplně jako jeho vina. Že jsou to věci, které ne úplně dokážu vědomě ovlivnit nebo vůlí. Protože člověk se za to často jako nějak morálně trošku linčuje, že nedokážu někam přijít včas a ztrácím věci a tak dále a tak dále. A pak prostě, když vám někdo řekne, no hele, ono v té hlavě to lidi mají jako křižovatku se semaforem a normálním lidem ten semafor funguje a auto projíždějí a ty tam nemáš ten semafor a to je ten problém a ty myšlenky tam jedou úplně, jak se jim chce, tak to prostě pomůže trošku, no, protože to je to takové ospravedlnění nějaký a já jsem to pak řekla svým blízkým a myslela jsem si, jak oni všichni řeknou, je, no tak my ti odpouštíme to všechno, co se jako dělo, ale oni všichni řekli, no my jsme si to nějak mysleli, no. Takže já si myslím, že je to vlastně velké téma v naší generaci a jsme podobně staří, všichni plus minus, ale zajímá mě právě, bavíme se o těch aktivitách, Markéta má podcasty, píše knížky, Lucie cestovatelka, vím, že nemáš ráda spisovatelka, ale taky už máš 3 knihy za sebou, přednášky, obě jako sdílíte i ty svoje životy pracovní na sociálních sítích, nevytváříme si vlastně ten tlak jako šíleně sami na sebe právě tím, co všechno o sobě říkáme a s kým se porovnáváme. A právě vytváření bucket listu, a teď to nemyslím zlé, to je super, ale právě máš pocit, že právě možná o toho trošku opouštíš, protože to byl ten tlak? Jo, jo, určitě, je to tak. Já když jsem vlastně vydala první knížku, tak já jsem vůbec netušila, jako o co jde, že jo. Já jsem to vydávat nechtěla, jo. Já jsem si prostě psala v klidu svůj blogísek, já jsem byla... nikdo, mohla jsem si psát na svůj blog, co jsem chtěla a pak najednou přišlo největší vydavatelství, chceme to vydat, vydali to a najednou jsem chodila takhle po rozhovorech a musela jsem vlastně hnát sama sebe prostě jako dopředu, mluvit jako o tom bucket listu a pak jsem vlastně jednu chvíli už přišla vlastně na to, že se furt snažím jakoby někam jako hnát a v tu chvíli, kdy si domlouváš přednášky, máš toho strašně moc, do toho píšeš další knihu, teď je oslovy vydavatelství, napište něco dalšího, nechcete psát něco jiného, tak teď mám rozdělaný prostě 3 knížky pro děti a pořád si na sebe beru jakoby další a další věci a myslím si, že člověk dojde do toho bodu, kdy si řekne, že už to jako nedělá sám pro sebe, že už ti to prostě jako nedělá radost. Tak pak
tady si někdo nechal diagnostikovat ADHD. Já jsem teda jenom dostala kapičky, aby mi bylo líp. Antidepresiva. Já beru antidepresiva. Takže... Jo, tak jo. Ty jsem teda taky dostala předepsaný, ale ještě jsem se neodvážila k tomu to si jako vzít. Ale vytváříme. Vytváříme si na sebe velký tlak. No. A je to podle mě problém jako dnešní doby. Máš to taky tak, Markéto? Taky tak, ale trošku jinak. Já jsem v nějakých 21 nebo kolika vlastně nastoupila do Reflexu a najednou se na mě upnula docela velká pozornost, protože jsem byla fakt mladá a jsem tam šéfovala webu a hejtři měli jako pré. A ještě po Miloši Čermákovi. A ještě po Miloši Čermákovi, kterýmu jsem byla tak do pasu maximálně. Takže to bylo jako těžký a já jsem se s tím moc neuměla poradit. Ale zároveň jsem tehdy jako Facebook vlastně byl tak nějak na vrcholu, bych řekla, že jsem sdílela hodně věcí jako ze svého osobního života, ale bylo to v takovém tom stylu, no prostě je mi 21, 22, tak tam plácám jako všechno a je mi to jedno. A potom se mi to často vracelo jako nepříjemně. Vlastně jako trvalo to roky, než jsem si našla nějakou hranici toho, co jako chci sdílet, že ačkoliv to třeba vypadá, že toho sdílím hodně, tak furt si mám jako velkou část třeba svého soukromí nebo něčeho, co prostě jako neříkám. A myslím si, že vím, kde ta hranice je, ale to prostě přišlo až s tím věkem a zkušenostma. A jinak si myslím, že jako nemyslím si, že bych sebe hnala někam, kde už by mi to nedělalo dobře, já prostě dělám věci, které mě baví, že toho je hodně a že si to neumím zorganizovat, je jako jiná věc, to je spíš jako můj problém, ale rozhodně bych jako neměnila nebo tak. Řekli byste, že naše společnost, možná naše generace je orientovaná na výkon? Já jsem se nikdy právě nepřipadala jako člověk orientovaný na výkon, jako takový ten workaholik, který vůbec to jako si myslím, že já absolutně nejsem. Ale možná to tak vypadá zvenku, protože jeden podcast, druhý podcast, jedna knížka, sedmá knížka, prostě furt něco, divadelní hra, nevím, rada, besedy. Ale já mám furt pocit, že toho nedělám moc, jako. Ale to je možná ta moje hlava. Ale není to tak, že já bych jako potřebovala pracovat celý víkendy, že bych potřebovala do 11 do večera u toho sedět. Já velmi ráda jako odpočívám a vypínám, takže myslím, že tímhle jsem se nikdy nenechala úplně jako strhnout. Já právě, když jsem procházel ten seznam vašich aktivit a vaše sociální sítě, tak jsem se cítil úplně zahamben, jak málo toho dělám. Tak právě jsem si vlastně i říkal, jestli to neberete tak, že i vy tím svým počínáním právě jako nepřispíváte k tomu tlaku na nás všechny ostatní. Nezamýšleli jste se někdy tak nad tím, Markéto? Jedna knížka, druhá knížka, dva podcasty, jak jsi to teď zmínila. Ty jo, tak to mě nenapadlo, je fakt, že občas mi někdo něco takového napíše jako Markéto, já se stydím, že ty tohleto a já tohleto. Ale mně to přijde tak hrozně jako mimo tohleto porovnávání se celkově, protože mně přijde hrozně výstižný, to psal Petr Koupský v jednom svém článku, že jako to, co vidíme, není všechno, co existuje. A já prostě to, co dávám na sociální sítě, neukazuje ten celek. Jakože tam to vypadá, že mám jedno, druhý, třetí, čtvrtý, ale tak já tam zase neukazuju ty dny, kdy třeba po půl dne prostě ležím u seriálu, že jo. A to taky jako existuje. Tak si myslím, že tohle je ta zhouba spíš těch sociálních sítí, to, že my vidíme jenom to, co nám ty lidi chtějí ukazovat a to prostě není ta realita. Ale nevytváří to, Lucie, podle tebe potom ten tlak na nás všechny? Stydíš jako se? Jako takhle, jo. Já furt chodím jenom nahory, jo, ale tak jestli to někoho jako nutí chodit nahory, tak si myslím, že je to jako dobrý, ale přesně jak říkala jako Marka, to je problém dnešní, že mi to opravdu na té sítě, nebo já se docela snažím na té sítě i dávat prostě to, že s Marvisem třeba celý den nic neděláme, že jenom prostě ležíme a nic jsme ten den neudělali, já se jako necítím provinile, když celý den nic nedělám, já pak druhý den mám napráskaný prostě rozhovory vedle sebe, celý noci pracuju, já nevím jak ty, ale já třeba pracuju jenom v noci, já nedokážu pracovat přes den, takže já mám trošičku otočený režim, já začínám pracovat v 9 večer a končím kolem 3-4 ráno, pak spím zhruba 4-5 hodin a pak celý den dělám prostě zbytek všech těch jakoby aktivit, takže, ale já se na to hrozně těším, já se těším, až večer, všichni jdou spát, dají mi pokoj, nikdo mi nepíše na telefon a já můžu jako v noci pracovat. Ale snažím se to na ty sítě jako dávat, aby jako lidi viděli, že to jako není, že furt jsem jenom jako na horách. Já jako docela dost času i jako pracuju. A já nevím, jestli bychom se za to měli jako cítit blbě, že děláme tolik věcí, ale to je jako náš problém. My s tím jako musíme žít asi. Já jsem to rozhodně nemyslel, že se máte cítit blbě. To naopak, to právě spíš mě jenom jako zajímalo, jestli o tom přemýšlíte, případně jak. Zajímá mě, máte FOMO? FOMO efekt? Fear of missing out?
Vůbec. Spíš naopak, teď je tak, taková ta druhá věc, jako joy of missing out, to mám teď mnohem častěji. Že já mám pocit, že poslední dobou nedělám nic jiného, než odmítám pozvání někam. A hrozně třeba teď často, nebo teď skoro pořád odmítám třeba nabídky spoluprací na Instagramu, protože mi to bere strašně času a energie, když potom bych to měla jako zprocesovat to, co po mně ty lidi chtějí. A já jsem si řekla, že mi to za to jako nestojí. Takže já mám teď fakt joy of missing out a velmi si to užívám. A vlastně ani moc jako po večerech už nikam nechodím a jsem ráda doma a už jsem stará prostě. O to jsem radši, že jsi přišla sem, toho si vážím. Lucie, ty to máš jak? Máš FOMO? No, úplně stejně. Já se vždycky těším na to, až nebudu muset nic dělat. Ležíme s Marvelem na gauči a někdo mi zavolá, jestli náhodou někam nepůjdeme a já tam takhle jsem s tou tlapičkou, takhle tady má tlapku ten můj Marvel a říkám si, co budeme kámo dneska dělat? Vůbec nic, zůstaneme ležet. Jak říkala Market, spolupráce na Instagramu jsou za mě strašně moc to bere času. Já nevím, jestli si to jako lidi uvědomují, ale to všechno, co po tobě pak ty firmy jako chcou, já odmítám už úplně všechno, já mám svoje nějaký 2-3 a jsem za to jako ráda, jsou to jako fajn věci, ale už nic dalšího. Vlastně bych byla ráda, kdybych jako chvíli měla klid teďkom. To je zajímavé, zeptám se diváku, přihlašte se prosím vás vy, kdo máte FOMO. Já to teda mám, já musím přiznat, tak to jsme už jenom 3. A kdo máte to 4? JOMO? Asi Joy JOMO. JOMO? JOMO? To je většina? Proměňuje se to? Řekli byste, že se to proměňuje teď třeba v poslední době? Jo, rozhodně, no. Já jsem mezi jako 20 a 30 měla FOMO každý den. Furt jsem musela být jako všude. A myslím si, že určitě to udělalo teda nějaký to přehoupnutí posledních pár let do toho staršího věku, nebo tak prostě do tohohle věku. A do toho covid samozřejmě, který tak nějak ukázal, je hele, já nemusím každý večer někde bejt, já můžu klidně bejt doma, je to fajn. A pak taky to, že právě tím, jak mám spoustu těch aktivit v průběhu dne, který prostě musím nějak třeba absolvovat, tak prostě často večer to je takový, já jsem ráda, že už nemusím nic nikam, budu doma. No. Na druhou stranu, Lucie, ty jsi popisovala v rozhovorech, že právě jako před bucket listem a před tím, o čem jsme se tady bavili na úvod, jsi žila povrchní život a že vlastně teď jsi mnohem šťastnější. Co pro tebe znamená povrchní život? Nebo co je ta povrchnost v životě? A tak to jsem asi takhle jako neřekla, ale řekla. Jo, řekla jsem to takhle, že jsem žila povrchní život, ale tak to bylo prostě takový, že mě to, já jsem si prostě myslela, že když si budu kupovat drahé věci, nebo takhle, já jsem vydělávala peníze jenom na to, abych si mohla koupit drahé věci a myslela jsem si, že to je prostě jako to, co chci. Já jsem z toho měla radost, když jsem šla do školy a měla jsem prostě tu novou drahou kabelku a pak vlastně jsem začala cestovat. Začala jsem potkávat lidi a vlastně pro mě takový jako první otevření očí bylo na svatojakubský pouti, kdy jsem potkala právě jednoho pána, který mi řekl, že celý život, že má úplně všechno. Že co bych si teď vymyslela, že všechny tady tyhle jako věci má a že došel vlastně ve svojí padesátce k tomu, že ho ty věci vůbec nedělají šťastný a že už si vlastně jako vůbec nic nemůže koupit a že vlastně teď nemá co. Takže to všechno rozdal, dal to všechno na charitu, že ho celá jeho rodina nenávidí, protože už nemá ani kačku, že si nechal jeden batoh, byl totálně otrhaný, odrbaný a říkal, že v životě nebyl šťastnější, jako když nevlastnil vůbec nic. Já jsem si tenkrát řekla, jo, udělej mě ty věci jako šťastný a já teď po těch 10 letech, co cestuju, tak já mám hlavu plnou neskutečných příběhů, úžasných příběhů lidí, který teda dávám do těch svých knížek a myslím si, že to je mnohem cennější tady tohle. Všechny ty zážitky, ty lidi, který jsem potkala, ty výhledy, který jsem viděla, je to pro mě něco mnohem víc než ten můj život, který byl před tím bucket listem. Potřebujeme vlastně někdy povrchnost nebo možná oddych nebo zase ta touha jako furt jít někam do hloubky a něco prozkoumávat může být náročná, zničující? Tak povrchnost já teda potřebuju určitě. Jako souhlasím, že hloubka, zážitky, všechno je důležitý, ale jako kabelka je taky fajn, takže... Jako rozhodně by to mělo být nějak vybalancovaný, takže já si myslím, že vlastně já jsem toho i důkazem vzhledem k tomu, jaký podcasty natáčím, že jo? Protože jeden je teda řekněme vzdělávací a druhý je velmi nevzdělávací a velmi odpočinkovej, takže to asi bych vlastně takovejhle balanc dala jako do všeho ideálně. To mě právě zaujalo, protože v popisu toho podcastu nevzdělávacího Chumelenice, který máš s Lucií Petrákovou, tak tam píšete, že jste si řekli, že vaše duchaplné rozhovory by mělo slyšet víc lidí, než jen vy dvě. A Chumelenice je podcast o ničem a taky dost o všem.
to mě zaujalo, když jsem to právě jako poslouchal, jak si tam povídáte, probíráte prostě různé věci, tak jsem přemýšlel, jako, je to oddych, je to touha právě po té povrchnosti, po tom jako povídání si, jako, pardon, kecání s kamarádkou? Určitě, i pro nás je to taková svým způsobem terapie. Já vám moc děkuju, že jste se na Mashup dodívali nebo ho doposlouchali až sem. Ta následující část, většina tohoto dílu, je už ale jenom pro předplatitele na herohero.co/Michael. Tak budu rád, když mě podpoříte, díky za to. A v následující části uvidíte například toto. Samozřejmě, Patrik Nacher nám může říct, jste úplný krávy a může nás vyhlásit a může nás někde vyhejtovat veřejně, aby na to nebude moc říct nic. Upřímně řečeno jsem nad tím takhle nepřemýšlela. Když píšu moje knihy, tak tam ta hranice není, jo? A někde jsem si přečetla, že druhý den po začátku menstruačního cyklu má žena v těle nejméně estrogenů, tudíž je nejvýbušnější a dokáže mít nejdelší výdrž. A říkala jsem si, že to ověřím na sobě. Ta knížka se bude jmenovat 151 důvodů, proč nezestovat s tátou, jo? Tak já ty situace dokážu dobře prostě popsat. Tam chodila prostě do fitka, víš proč? Protože jsem podle mě se chtěla jako líbit jako ostatním.